velice rád, že jste sem přišli v takovém hodném počtu, není to naše první společná akce, a doufám taky, že ne poslední. My s Křižanovicemi spolupracujeme už mnoho let a toto je jeden z projektů, které jsme pro vás připravili, řeky spojují, řeky rozdělují, vybudovají nástupní můstky vodáky na cestách Odrava Olše. Protože ty naše řeky, které on se nás občas potrápí, že nás občas hrozí povodněmi, my si říkáme, že v době, kdy jsou ty řeky v klidu, že bychom měli taky využívat, to je náš vrátský sport. Proto jsme tento projekt připravili, vybrovali jsme to, vybrali jsme pro vás 5 nástupních míst. Tady toto první je Antošovické lávky v Budově. Druhé nástupní místo je ve Starém Bohumíně, pojedeme kolem něho a taky ho pokřtíme, protože bylo vybudováno před několika dny díky úsilí firmy Talpa, jejich zástupci tady myslím taky jsou a taky s náma dnes řeku sedou. Już podane do Rumunca, mamy nadzieję, że zostanie zrealizowane, ale dzisiaj specjalnie zamówiona pogoda. Vyjelo asi 40 lodí, pokud správně počítám a pokud ty informace, které mám, tak jsou správné plus minus. Co se týče posádek, tak jedou posádky jak z Polska, tak z Česka. A nejmenší účastník Klárka přiletá. Vodáci, kteří jste ještě nepřikotlili k těm nástupním schůdkům pro vodáky, tak pojďte sem, protože tady máme klasické vodácké občerstvení, které budete potřebovat, kdyby vám náhodou dnes byla zima. Máme tady dvě sličné námořnice a k vodě a k námořníkům patří rum. Protože to tak nějak symbolicky teče, plyne, tak tady to ten křest uděláme taky tak plyně a symbolicky, nebudeme se nějak hromadně scházet a potkávat. Tak dámy a pánové, jste připraveni na historický okamžik. Já tady mám teďka, podívejte se, patronku naší akce, panenka Odra a starosta Bohumína Petr Vícha, ten k nám přisedl a popluje přes meandry až teď. A pan starosta vůdce Křižanovic Gregoř Utracký, takže teď společně se mnou, pomožte mi, prosím vás, na 3, 2, 1, teď hromadně zvoláme a pánové nám to krásně polijou tou vodou z Odry. Takže, pojďme. 3, 2, 1. Budeme zamykat tu sezónu na meandrech, tu letošní, a budeme se těšit na to, že ta v tom příštím roce bude ještě lepší. Letos si meandry Odry sjelo a půjčilo loď v městské půjčovně přes 1600 vodáků. A dámy a pánové, představte si to, celkem přes 4000 vodáků jelo Odru a půjčilo si lodě z městské půjčovny za poslední 3 roky, co půjčovna funguje a Odra se sníží. Takže pane Hrubo, robila matrikářku na úřadě. Můžeme? Takže zavíráte, já jdu za vámi s mikrofonem. Tak se v Odru zabit, ať si už řek a odpočíne, ale těšíme se na příští rok. Bravo! Děkujeme. Peťo, ahoj! Thank you.
špatně.